co to je? Kamo, proč je každý tam zezadu, kurva, k tý čestě? No ty pičo, tak ježiš, no tak to ne. On má spas. Ne! Šéfí! Kamo, já ho prostě zabiju z makeshift. Ne. Uninstall. Ale... Kamo, co dělá? Mě prostě hitne, kámo. Mě zase na píču. No tak mě... Dobrý, no, ok, dobrý. Tak čau, čete, mrdám vás. Máte štěstí, jsem nejlepší hráč na světě. Choking. Na první, na chill. Pog, hej, taráči a tranksy, jdi za ty sebe. A jdi vod. Nice, ok, dobrý. Sorry týpku, sorry, že jsi čet. Takže tohle bude cancer. No kde je, kámo? Aha. Nepadej, idiot. To skoro byl God Free Fire. Ok, tak mě dej skrzeť tam. Tak jsem dostal za stovečku skrzeť. Come on, to je na hovno, že nemám 100 na 100. Ne, Rajka, moje píčus! Čus. Fuck out, kámo. Tak zmysl, já jsem mám zamířil. Já mám, kámo, já mám namíření legit extrémně malou sensku, já nemůžu mířit. Halo! Nemůžeš být trošičku víc než ralej, kámo. Oh, ok, dobrý, chytl jsem Godblum. Ježiš. Voilà. Dám ti report? Ne, mám čo. Ok, nevím, jak jsem od nikoho nedostal hlavu. To jsem asi moc si takzvaně dovolil. To je docela stakt. Sometimes.
No tak GG no, ježiš, já miluju takovýhle trosky. Potřebuji miníčka, já jsem měl jít do zóny. Nechce mít do zóny oba. A morálně teď jediný důvod, proč jestli mě začne střílet, tak potřebuji vysvětlit, proč mě střílíš. Ježiš! Dobrý, pohulte mi. Stromu. Tričky, ty vole. To je ten Madman, nechal jsem mu jedno, ale no. Pojď. Kámo! To je jebu. Nevím, jak se mi nevzal ten medkit na potřetí. Vezme se mi na desátý. Díky. Díky. Díky, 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 díky. A mě nikdo nepošle. Yeah! Nice. Je teď zase miníčka, jo? Fungujeme? Fungujeme, ok, nice. Tohle týpka potřebuji zajebat. Full focus tohle týpka. Má double barrelku a vypadá, že ví co dělá. Ježiš, no. On ho vyjebe. Nice, to bysme měli. To bysme měli hrozbu takzvaně. Všechny vás vybímu. Všechny! Ok, to byl trochu čok. Prosím. GG, ty vole, jaká bestie. Jsem insane,